Přátelé, Zdarec Sranec ještě po druhé, ten týžden, 3.12.2021, jsme se zastavili, teď to zalízá zrovna za sluníčko, za zamrak, tak to není úplně ono, ale chci říct, zastavili jsme se pod horama cestou domů, o poznání, podívej, tady je dokonce nějaký seno ještě, jo, nebo tráva posečená teďka nedávno. Jo, takže chci říct, jaký to je rozdíl, když jste tam na vrcholcích, nebo když jste tady dole. Přitom to nejsou nějaký markantní veliký hory, ale prostě jaký to je obrovský rozdíl. Tady je prostě slunečno, teplo, my se tady ohřejeme ještě. A když jsme tam nahoře byli před chvilkou, tak se podívejte na to video před chvilinkou, který už se teďka nahrává. Co to je za obrovský rozdíl? Vichr, mráz, v kaluže komplet promrzlý, 2 cm ledy tam. Voranisko zmrzlý, tady normálně je měko, jo? Tady šlapu je měko. Jo. Krásně. Takže tak. Je tady trať, musím je hlídat, aby mě nevlezli do tratě. Tam lítá plno dravců, nevím, jestli tady nějaký myši. Jak se to odkrylo, jo, ta tráva teďka, tak se obnažily cestičky myší. To tady vidíte, všude jsou cestičky myší, tak oni chytají myši. Myslím, že káňata, nebo co to tam je, hejno, ale 10 jich. Káňata nebo jestřáby, ale spíš káňata. Jo, nedokážu zumovačkovat, ale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ještě víc jich bude jak 10. Máme taky dravec, je tady plno dravců. Dada, kde jsi byla? Supko! Jo, to není Dada. To je Juráš! No, ta severní strana je trošičku mrazejk tady, podívejte. Takže i v té nížině trošičku mrazejk je, ale jinak všude, kde to je na sluníčku, je teploučko. Takže jo, ještě jednou 3.12.2021, kura hoši. Jurášku, máš špatný ten odsásek. Tak musíme mu to dát dohromady, ale chci říct, že je teda... Si to tady jenom tak dokumentujeme, že je v kotlině je opravdu teplejš. Opravdu bohodně. A to se říká, že třeba na podzim nebo na jaře padají spíš mlhy dolů a zima je spíš jako v obráceně. Ale dneska teda potvrzujeme, že na horách je kosa jak v prase. A to nejsou žádný pořádný hory, ty železný. Neumím si představit někde na sněžce nebo něco. Ty jo, musí být. Nebo na Kvíldě. Na Kvíldě musí je kosa jak v prdeli. No, tamhle to jsou žleby, tam je ten úžasný zámek. Tohle je Ronov. Respektive Ronov je nad Doubravou je dole padený. Není vidět, tamhle to je Třemošnice. Je Třemošnice. To je ta zřícení na Podhradí. Krkánka. To jsou ty tři duby asi. Tam za třema dubama jsme byli nad Jeřišnem, jsme byli nahoře a přejeli jsme ty kopce na Sečskou přehradu. Nad Sečskou přehradu jsme byli. A představte si, já kdybych vám to ukázal z boku někdy, ty kopce, jak jsou prudký, tyhle ten třeba ty tři duby, tak já to dokážu přímo, i tu Krkánku, přímo sjet autem. Přímo jí sjet autem. To mě nikdo nechce věřit, že to jde. Tam má strach i Harvestor, nebo Lakatoš, že udělá kotrmelce dolů. Já to udělám tímhle autem na těch letních kolech, žádných terénních. Normálně to sjedu. Takový sáně trošku jsou to, jako že to chvílema jede smykem, ale jede to. Sjedu to dolů. Oni jsou tam naštěstí taky vochozový cesty. Takže třeba jedete 100-150 metrů z kopce, brutálního, ale pak se najednou je odpočívadlo a zarazíte se tam jako na takovým bochozovým cestě. Takže to je záchrana taková. Ale dá se to brutálně takhle testovat, to auto. Nechoďte tam, dadí. Jeden pejsek chybí, kde? Jo, tamhle. Ježiva, chytla myš už.
Je barunka, nebo kdo to je? Cacina bez tak, ne? Cacina, to je lovec. Chytla myš, no. To jsem měl ňuchy sem vzít, protože tady je to na myšary jak dělaný. Už podle těch dravců, jo? To taky, nejenom, že teda když se to poseče, tak se obnaží ty cestičky. To vidíte, jak jsou obnažený ty cestičky, jo? To jsou myší cesty. Tady jich je stovky, tisíce, no, myší. Miliony. A když vidíte ty dravce, že tady rejdijou, tak samozřejmě to je ukazatel toho, že tady něco je, že jo? Ty myšary. Nic, musíme jít domů, vypustím tu vodu z těch aut pro jistotu, že nechci riskovat, aby mě bouchl motor, nebo praskl motor, nebo chladič. Tady taky vyhnali teďka dravce. Prostě jich je tady mrak, no. Tahle obrovská louka je plná dravců, protože tady vidí ty myši. A ty moji lovci, pesani, ty by nejradši sundali ty dravce. Což se jim nedivím. Víš, baňka. Cici, ty jsi tasná, jo, ty jsi tasná, že jsme venku, jo. Jo, já budu muset zase nechat už vyprat ty rifle, který mám den, dva nový, protože jsou špinaví. Jdeme, pojďte. Ježiš, Juráš to má zase od krve tu špičku a tělo má od krve, jak s tím mává. To je hrozný. Špatný, musím to nějak zachránit. Jurinku, budeme muset něco s tím odsázkem udělat, to je hrozný. To je špatný. Takže pták, přátelé, já to asi za chvilinku ukončím. Tady proti světlu byste neviděli, ale tam je vidět právě ten. To není vidět, tmavý jak prase. Je tam prostě ten zámek nádherný, jo. Pamatovat si, že ve Žlebech je překrásný, jeden z nejhezčích zámků vůbec. Jo, taky se tam natáčely nějaký pohádky. Takže tak. Takže markantní rozdíl, přátelé, nějakých 200-300 metrů výškového rozdílu z těle těch velikánů, když si jdete dolů, je úplně nepředstavitelný. Tady mám chuť se opalovat. Normálně tady je parádně, není tady vítr. Jo, normálně se ohřívám, ohřeju se na tom sluníčku. Vidíte, že tráva je zelená poměrně ještě a... Možná, že to tak bude až do Vánoc, pokud nebudou nějaký kor velký zimy. Jo. Jdeš to tam na vrcholku, tam už to prostě od těch 200-300 metrů vejš. Tam už to prostě začalo, tam je hotovo. Jo, Oranisko zmrzlý na sračku. Vítr jak prase, tam už jde o život. Kdyby tam člověk opilej někde zabloudil trošku. Tam jedou nějaký koňáci, dva na koně, naštěstí je neviděli psi. No nic, já budu muset chvilinku je nechat tady norovat, že to je to hrozně baví, jo. Večer se musím postarat o pejska, bo Juráška, jakým způsobem ho zabezpečit. Koupil jsem kvůli tomu ponožky aj, dlouhý, silný. Opatrně mu to zkusím navlít, no. Jenomže jak říkám, jak se otočím, už to začne stahovat dolů. Koupil jsem náplast, koupil jsem mast, koupil jsem desinfekci nějakou si. Neumím pojmenovat ji, ale nějaký prostě jsem koupil, jsem se poradil tam s babama. Snad to bude dobrý, no. Říkala, že to berou na psy. Myšary. Samý taky o to baví, ty myšary, to je zajímavý. Se naučil snad od nich, on takový nebyl, on byl takový spíš... Víme tak, vidíte ulice, teď prostě se s nima hodně zblížil. A už musím říct, že Samík už s náma bude rok. Před rokem jsem ho dovezl. Samík už bude rok s náma, no. Vzal do pejcka do auta, ujízdeli přes celou republiku. To byla láska na první pohled se Samíkem. Byl stasnej se mnou hned od začátku.
však mě dává přednost přede mnou, dává přednost i před psama a prostě se mnou, jo, furt, tak to je prostě mazel. Předu v autě, pod peřinu leze, pod deku leze, pinkat se mnou musí. Mazlit musí, furt mručí u toho a mazlí se, ježiši, to je mazlení ho vždycky. To jsou procedury. Tak prdel mě strká, jako jo, abych mu ji rajboval. Prostě šílený pes. Šťastný, a on to na to nezažil asi, tam to bylo na hovno. Podle mě, jo, tam ty minulý, co ho vychovali, špatný to bylo asi, hodně špatný. Špatně živený a špatně to. Pojďte zpátky, nechoďte daleko. Tam zmerčí ty koně, je to v prdli. Tady jdeme. Pojďte, Juri, tady jdeme. Caci, tady jdeme. Dary, tady jdeme. Caci, no, pojď. Tady jdeme. No. Oni totiž tam jedou na koních v dálce a tak já mám strach, aby za nima se nevydali, protože oni jsou teda v rozpádáděni. Ale dobře, jako, že když se hejbou, tak se i uzdraví. Kdyby trošku něco bylo v nepořádku, tak prostě samozřejmě sportem jakoby člověk se utuží, že? Utuží se. Jo? Když už je něco úplně v prdeli, tak je to v prdeli, tak člověk musí být doma, ale když je něco, když člověk bojuje jakoby rozumně a je, jak říkám, není ten tlustej debil, vohnutej, křivohubej, vesnickej nebo americký, tak vydrží, no, vydrží hodně a dostane se zleda z čeho. Jsou tady, takže prostě ty proběhovky mají cenu obrovskou. Takže já to ukončím, přátelé, z obrovské louky, obrovské pastviny v údolí Čáslavském mezi Žleby a Ronovem nad Doubravou, v dálce teda ta Přemošnice a ty velikány dva, typické pro Železné hory. Tak, karavana mraků, pejsi jsou v pohodě, je tady teplo, nezapadne slunko, jinak bude zima i tady dole. No, kdyby jsme měli králíky, tak si tady můžeme nabrat trávu krásnou, podívejte. Jo, nebo nějaký koně. Taky jako trochu poschlý, ale tak to už je tím, jak je to stará tráva. Nicméně to by v pohodě ještě baštili všechny zvířectva. To asi oni ještě možná i seberou. Do nějaký třeba siláže, senáže, možná nějaký krmení. Za chvilku budou Vánoce, viď? A jakoby dá se pásti. Jo, být normálně rozumný tady nějaký lidi a mít nějaký pozemky, tak krásně tady můžete mít zvířata do Vánoc, od jara do Vánoc vlastně, od března do Vánoc je můžete mít na pastvě a nemusíte jim dát nic. Jo, jen trochu vody třeba a když byste jo chtěli, tak trochu zrna přilepšit ti nebo nějakým tvrdým chlebem. Co tak měli, jo? Že prostě ty zvířata udělali obrovský nádherný těla, jenom jak byli na pastvě. Vežďáře. Obrovský, 8-9 metráků bejci. Na pastvě. Kůň taky. Kůň to byl plnokrevník a vypadal jak kvotr americký kovbojský, protože měl byl obalený svalama, že vůbec nikdo nedokázal pochopit, že to je čistý plnokrevník. Jo, vlastně běhák. Sprinter. Vypadal jak sprinter, ale kulturista do toho ještě. Jo, masakr prostě. A on jak byl krátkej, tak mu nedělali problémy ty brzdy, že si sedl na prdel v plným trysku a zabrzdil na metru. Jen odskočí, jen ten kuň zabodne se nohama, v 60 se zabodne nohama a sedne si na prdel a odskočí jenom dvakrát, třikrát, aby si nezlomil nohy a stojí. Jo, a tak se samozřejmě musíte být tak stejně silnej a lehonkej jezdec, abyste tohleto ustáli, jo, s ním, na něm. Jo, jinak vás se rozbijete od toho koně, nebo sletíte, že jo. To jsou právě ty barely a takový, ty obrovský, jako zrychlení rychlý, na dvou zápřazích, na dvou skokách on jde do trysku a potom na jednom, dvou poskokách stojí, z 60.
obrovský zrychlení, obrovský brzdy, pak se otočí kolem barelu a zase prdne si dvakrát, hele, dvakrát zabere a má zase 60. A zas odskočí dvakrát a stojí na fleku. Sedne si na prdel úplně, jo, protože to nemůže, že jo, musí se zabodnout všema čtyřma do země, aby to ubrzdil. Má 4-5 metráku, ne? Ten kůň. Plus dement na něm, co sedí. Nic, pojedeme, přátelé. My to ukončíme rozpravou nesmyslnou o koníčkách a pastvinách. Před Vánoci nesmyslně, paradoxně, protože tady prostě je zelená tráva ještě. A mám radost, že teda dole v nížině se ještě trochu bořejeme a jedeme domů. Mám tam hovno naftu, musím někde nabrat asi, doufám, že dojedu. Tak jo, mějte se, tohle byl jenom takovej pokus ukázat ti, jaký to je obrovský rozdíl, když si dáte to minulý video a teď tady tuhle tu pastvinu, což nás dělí půl hodina, jo? Půl hodiny nebo tak to je, co jsme tam byli nahoře, nebo hodina maximálně. Tak jaký to je obrovský markantní rozdíl, jak je tady daleko teplejc a příznivějc a po sněhu ani památky a nahoře tam tyjo řádí uragán a zima a umrzlo všechno a sněhy, ledy. Jo? Yes. Tak jo, mějte se před Vánoci pěkně. Hodně dárku, ne, se říká. Hodně štěstí. Na to ještě brzo. Na to ještě brzo. To ještě popřiju stokrát. Si myslím. Do Vánoc. Tak jo. Mějte se, čauky.